Partnerem podcastu je Volt, služba, přes kterou si můžete objednat jídlo, ale třeba taky nákup. Aktuálně probíhá ve vybraných restauracích akce, se kterou získáte třeba až 30% slevy. My máme pro vás soutěž o poukaz na 1000 korun na Volt. Stačí nám napsat komentář po tohle video a my ten, který se nám bude nejvíce líbit, vybereme a kód na 1000 korun vám pošleme. A pokud vás nevybereme, nezoufejte, pořád můžete využít náš běžný promokód u kulatého stolu bez diakritiky a bez mezer. Na který získáte 6x50 korun. Dnešním hostem u kulatého stolu je David Lu, jeden z nejlepších českých skateboardistů, youtuber a Esquireman 2022. Ahoj. Díky moc za pozvání, kluci, jsem rád, že jsem u kulatého stolu. Jsme rádi, ahoj, ahoj. že jsi tady. Když jsem ti takhle představil, co ty si teďka nejvíc? Jsi už víc youtuber nebo skateák? Čemu věnuješ vlastně nejvíc času? Tak vzhledem k tomu, že čas je asi nejcennější věc, tak když bych to vztahl na ten čas, tak podle mě určitě youtuber. Hmm. Že tomu teďko fakt dávám asi nejvíc energie v tuhle tu chvíli. Ale vždycky se to přelevá podle nějakého období, že třeba občas se víc fokusu na to ježdí jako samotný a občas na tu tvorbu je to takový prostě, že se ta energie přelevá. No. Já jsem to i o tobě slyšel, že ty hodně řešíš prostě ty čísla, jak to video jede, že teďka si fakt do toho jako hodně zapálený, mm -hmm. že tomu věnuješ hodně času. Jak tuhle tu novou vlnu skatejáku, ať už jsou ty, si to ty, nebo Max, vnímá mm -hmm. ta old school era, takový ty skatejáci, co mm -hmm. prostě netočí na YouTube? Jo, no já si myslím, že dřív třeba na to nahlíželi z nějak jako s prstem, jako že to prostě je špatně a tak dále, jako dřív třeba, nevím, pět let zpátky, šest let zpátky, ale v dnešní době si myslím, že i ty jako zaritý uh, core skateri si uvědomili, že to je ta cesta a že v dnešní době prostě je důležitý být vidět na těch social media a tak a přijde mi, že v dnešní době to i firmy po těch skatrech vy, vyžadují. Nemyslím tím, aby vyloženě tvořili jo. na YouTube tyhle ty náročnější videa, co děláme třeba my s Maxem, ale aby prostě byly třeba na Instagramu, už i TikToku. Jsem si všiml, že spousta firm se přelívá na TikTok a tak dál. A podle mě to je prostě jako dnešní doba. A dneska už se ani nesetkávám s něčím takovým, že by to jako někdo s tím měl problém. Firmy myslí sponzoři. Sponzoři, hmm. ale i prostě fakt jako firmy, který jsou prostě v té skrytví komunitě fakt jako core-core, tak už dneska je prostě potkávám v export page na TikToku. Takže... Jo, je, ale je pravda, že je pravda že dřív, když my jsme byli prostě jako děti, že jo, a koukali jsme se na nějaké jako skryťáky nebo takhle, viděli jsem mm -hmm. si prostě nějaký časopis, ať už to byl board nebo něco možná, mm -hmm. už, už tenkrát i digitálního. Tak vlastně, co pro, pro ty sponzory, no pro ty firmy, jak ty si říkal, bylo vlastně to jako ta předená hodnota, když on byl jako sponzorovaný, že jezdil za, já nevím, a, za DC nebo jezdil mm -hmm. za Amerika nebo něco takového. Co vlastně pro ně byla ta předená hodnota, když neexistovaly sociální sítě? Jak on se vlastně prezentoval? Jenom v tom časopise? Přesně nebo? tak, přesně tak. Já Díky tomu, že se bavím hlavně se staršíma VIS i Max vlastně zažil tuhletu hmm. dobu, tak třeba on mi popisoval, že dřív to bylo vlastně dost podobné až na to, že to bylo v tom časopise, že on vlastně si musel dávat, nebo spousta ostatních, se z jezdím, jsou starší, tak si museli třeba dávat pozor, aby bylo na té fotce vidět logo. Že oni dostávali hmm. vejplatu jo. na základě třeba dvojstránky v časopise ale nebudu jmenovat, ale jeden můj kamarád prostě jako neměl to logo viditelný a kvůli tomu pak nedostal prachy. A takhle vlastně se tam jako řešily tyhle ty věci. No. Takže vlastně je to dost podobný. Akorát dneska místo časopisu mají dneska lidi telefon v ruce a ty firmy, ty sponzoři jdou vidět prostě na, na těch sociálních sítích. No. Tak to bych ho tam dodělal ve Photoshopu, nebo něco takového. Nebo jako <laughs> Potom je dřív neměli, neměli takový skills v tom asi, Photoshopu, asi jak, já, jak to. No, asi Ale asi. vlastně já jsem, si, já jsem um, začal nějakým způsobem jako fungovat se sponzorama v době, kdy ještě stále časopisy fungovaly. Bylo to těsně právě před koncem toho bordu, a pamatuju si, že pro mě bylo jako obrovský milník tam jako bait. Ale už to bylo na začátku těch sociálních sítí, už se jako rozjížděl, TikTok, uh, TikTok. Už se rozjížděl Instagram, YouTube a tyhle ty věci a už začalo právě ten tisk a tyhle ty věci začaly jít do pozadí. Hmm. plus ještě fungovaly magazíny jako webový, jako SkateRock.cz, BoardMag.cz, který možná fungují i teď, jako na nějaký, nějakým stylem, ale dřív to bylo, bylo vyloženě, že to byly ty kanály, kde byli prostě kameramani, kteří točili a ty si musel prostě, nevím, já jsem třeba z, z malého města, hmm. já jsem musel do té Prahy domluvit se s tím kameramanem, dát s ním session, on tě natočil, ale já neměl vlastně Uh, jak to říct? Pod kontrolou to, jak to video bude vypadat, jak mě tam budou prezentovat a tak dál, ale byla to jako jediná cesta, jak uh, se zviditelnit v tom světě ježdění. Což dneska ty děcka mají mega jednoduchý. Vezmu telefon, natočej něco, dej tam hashtagy a už se o nich ví. A ty jsi v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že čím, že víš, jako vlastně, že tě nemusí živit jako vložený ten skateboarding, ale živí tě ty věci okolo, jako jsou mm -hmm. sociální sítě, YouTube a prostě ta sekundární tvorba vlastně k tomu tvýmu mm -hmm. jako primárnímu sportu. Že vlastně na tebe není jako takový tlak na těch závodech, že už víš, že jako tam nemusíš tolik dřít, že vlastně si to jdeš užít. Jo, jo, tak jestli to náhodou není vlastně <laughs> jako trošku na škodu, protože jestli tam pak trochu ne, nestrácíš tu motivaci být jako dobrý a vlastně se snažit víc, protože já jít jako na závody vlastně nemusím vyhrát, mm -hmm tak tam není ta motivace za mě. Já jsem soutěživý jako prase a ono to je možná dobře, protože občas jsem asi vyjel jako zbytečný tlak a tak a teď prostě mám, mám radost toho, že se to jako posunulo na, na, tenhle jako level. Plus takže jsi jako duševně v klidu? Jsem s tím víc pohodě, no. Plus jako další věc je ta, že vím, kolik prostě jsou peníze za ty, na, těch, na těch závodech, za první místa a tak dále, na nějakých různých světácích a takhle. A když to vyloženě nejsou ty kvalifikace na olympiádu, kde jsou třeba super peníze za ty první místa, ale závodí se prostě s Nigelem Justem, jsem fakt nejlepší, má ta šance to není úplně jako reálná, tak prostě vím, že bych držel stejně bídu z nouzí, pokud bych i vyhrával třeba všechny ty závody. Takže prostě dneska, podle mě, ty sportovci musí prostě dělat k tomu něco navíc. Nemusí to být prostě sání sítě, ale jako skateboarding není až, ne, skateboarding podle mě není až na, na, tom levelu, kdy prostě by mohl ten člověk fakt jenom jezdit a nic dalšího jako nedělat. Hmm. No, no si představit, že třeba, pardon, no, no. Že třeba při, při, fotbale hokej, já nevím, funguje tam, ale tam jsou nějaký ty svazy, že jo, a jo. tam to funguje úplně jinak. Tady to je furt hodně jako one-man show. Plus já nikdy neměl žádného manažera, tak všechny díly jsem si vždycky řešil sám, což za to, jsem dneska vděčný, protože umím si jednat s lidma a tak, ale je to hodně o tom. Je to, i tím, jak je to individuální, tak ty jsi zmínil fotbal hokej, kde normálně běžný, že prostě dostávají měsíční plat. No kontrakty nějaký mají vlastně prostě tak. v klubu dostávají mm -hmm. plat. A ve skateboardingu to tak není. Ty nemáš žádný měsíční plat od nikoho. Ne, ty ne, prostě ne. dostáváš jenom peníze, jako ten jezdec, když se umístí na nějaký soutěži. Je to tak. Plus. Hodně lidí má milnou představu, to, to, jsem, to chci zmínit. Že nás jako nevím, platí Bůh čím přesně přes, přes, přes reprezentaci, ale to vlastně v tuhleto chvíli funguje tak, že oni nás nominují na závody, zaplatí nám třeba startovní, ale drtivou většinu si platím sám. Takže mě kolikrát jako to reprezentovat Česko, tak mě uh, si to celý prostě hradím sám a je to pro mě spíš výdaj než jako nějaký jako živobytí nebo tak. Takže hmm. pro mě je vyloženě v tuhletu chvíli skateboarding spíš jako hobby, do kterého já jako by spíš vrážím peníze, abych to mohl dělat. A to, co mě dneska živí, jsou ty sítě. Že to je no. vlastně úplně opačně, hmm. než si lidi myslí, Že to je jo, jo, úplně jo. jako naopak, vlastně no. Ale jako je to, u toho sportu je to často takhle, že jo? prostě, že ty sponzoři umožňují těm lidem věnovat se tomu sportu. Prostě, ať už jsou to sponzoři jo. na sociálních sítích, anebo vložně sponzoři jako to toho konkrétního svazů, sportu. To tak, a, jo, a takhle, jo, jo. A takhle, jo. A takhle jo. přesně. Že máš máš partnera prostě nějaký, že <laughs> jsi golfista nebo golfistka, že jo? tak prostě potřebuješ někoho, kdo ti bude platit vybavení. Zároveň ti dá nějaký protože se objevíš někde a tamhle, tamhle. Jo, jo. No, a když jsi tady vlastně teď říkal to, že jsi jako spíš víc, teda už tvůrce, youtuber, než mm -hmm. ten Skejťák, tak nevadí ti trošku jako to, že jsi před tou kamerou vlastně pořád, že, <laughs> že když jsou nějaké zážitky, které by si se rád užil jako člověk osobně uh -huh. jsem tady a teď, jestli ti nevadí, že ty, já vlastně dneska musím zase jako točit vlog, musím tam vytáhnout tu kameru, že, že na já ten tlak? Nebudu lhát, že se to občas nestane ale děje se to jako poskromnu. Já prostě hrozně rád jako sdílím věci jako s lidma a pak když prostě člověk vidí, že ty videa sleduje 100 tisíc lidí, tak prostě ho to fakt jako hecne a řekne si ty vole, to prostě musím s těma lidma sdílet a už jako cítím takovou potřebu, že třeba někde jsem a už mi takhle klepe ruka a už to že Kluci by mohli potvrdit, se kterým jsem byl třeba v Americe, že prostě já vidím to zajímavého a už ani nad tím nepřemýšlím. Už vytahu prostě buď kameru, mobil, cokoliv, ať hmm. to prostě mám zaznamenaný. A prostě mám radost, že to s těma lidma můžu sdílet. No. A vidím, že to, jako, samozřejmě ty lidi jsou ten důvod, proč to tak mám, protože když potom vidím ten feedback, že to ty lidi baví, tak mě to potom jako nabíjí zpátky a funguje to prostě win-win, no. Takže občas ano, ale je to spíš naopak, že prostě to chci s těma lidma sdílet, no, ty věci, co zažíváme na těch cestách a tak. Když jsi zmínil ty značky, tak já si pamatuju, když já jsem byl v pubertě, tak byly strašně populární skateboardové značky. Mm -hmm. DC, Ethnix, každý to chtěl nosit. A vůbec jsem třeba já nejezdil, ale stejně jsem chtěl mít boty DC a takhle, mm -hmm. vehikl u nás nakladně, horse feathers a takhle. <laughs> ale to mi přijde, že úplně vymizelo. Že to už není taky, že by to chtěl každý, ať jezdí nebo ne. Mm -hmm. Čím to je? Mně přijde, že se to. Že, to není, že se to nepřesunulo na konkrétní značky, ale na styl skateovej. Hmm. Ať už to jsou uh, ty tenisky, co se nosí jako skateácký, tak najednou z ničeho nic prostě vykrádají. luxusní brand jako Louis Vuitton a takhle, no. tak vykrádají sil siluety od Osirisu, třeba takový ty fakt jako velký puffy, hmm. puffy boty, tak najednou to je úplně stejná silueta, jenom tam hmm. je Louis Vuitton a tak. A široké džíny, šortky, široký roztrhaný trika a takhle, tak... Mně přijde, že jako skateová komunita a ten look toho skateboardingu se hrozně přelejvá jako do módy jako takový a že spíš chtějí lidi vypadat jako skaters, ale nemusí mít nutně ty značky skateový. A což ty... je trošku smutný vlastně. No. Hmm. To, to, asi jo, to máš pravdu. A ty samotní závodníci, když, když ty si jako na nějakých závodech, co nosíte? Nosíte jako ty DC boty etnise, nebo už mm -hmm. je to spíš jako Nike, který taky dělá jako skateovou řadu, nebo přesně tady jezí, já, já konkrétně jezí někdo v tady těch luxusních značkách? Tady pár je, pár lidí, pár jo. lidí určitě, jo, ale co si budeme povídat? no, Hodně hodně do toho uh, pušoval právě ten Nike, který udělal Nike SB hmm. a ty poty jsou jako extrémně populární. Některý dokonce, když jsou zajímavý kolaba, tak se přesně přeprodávají potom za trojnásobný ceny, protože jednu dobu Nike SB prostě byla ta bota, která se prostě nosila, ať už si skater nebo ne. Hmm. Potom Adidas do toho hodně pušnul, ale je tady spousta brandů, které stále fungují, ať už DC, tak ty fungují stále skvěle, mám pocit. Uh, pak Vans, tak ten, ten hmm. je tady s náma taky. A to spousta, je už cult, no? To je už jako kult a spousta, myslím si, že jako víc značek bych dokázal vyjmenovat ale u těch bot, jako, co si mluví, no, Nike do toho hodili trošku vidle. No, no, no co tady ty značky, které jsme jmenovali, jako etnis nebo já si pamatuju, Ethnis, že... fůr... Pozor, no. ona... Ono, je to, je to jako níž, jako že hmm. není, ne, už to nikdy asi nebude ten mainstream, hmm. co to byl dřív, ale etnis funguje třeba taky stále. Já pamatuju si, já měl boty Amerika, to prostě jako Taky fungují, mám pocit. To, to bylo jako super značka vlastně a přišly mi i kvalitní. Já si pamatuju, že já jsem jako v nich, já jsem se sice s nimi nejezdil na skateu, ale prostě mě, nosil jsem doma do školy a pak i jako vydrželi, mm -hmm. prostě dva, dva, roky než jsem z nich jako vyrost a pak jsem je ještě jako prodával někomu dál. Dneska mi přijde jako úplně nereálný, aby ti boty vydržely jako víc než jednu sezónu. No. Nějaký takový, který jako reálně jako. No, používá. vlastně uh, Amerika a DVS, mám pocit? No. Ne, S, S, tak ty form fungují. Yes, yes. Mám pocit, že DVS ty asi skončily, no, ale. to no. taky. To vidíme ještě pořád, co to jedou, myslím, surfovejně. Jo, jo, no? jo, to byly jako snowboard a surf, že jo. Mm. Hele, já si pamatuju, že můj spolžák na základce měl boty DAF a taky to byly prostě boty, který tenkrát, jako když já jsem byl na základce, se jako jako 6000 třeba. Mm. A úplně jako vlastně o týhle značce jsem pak už podle mě v životě jako neslyšel. Osiris, který si zmiňoval taky, že to byl mm. takový. A to byly a a a... fakeů, že jo. Přesně, já jsem přesně jezdil ty fakey. No, Oris, Oryx, jo, boty a tyhle ty, nebo místo toho. Místo jedno jedno písmeno se měnilo a už jsem šel jezdit. No a právě si říkám <laughs> přesně jako. Boty Osiris, nebo obecně značku Osiris jsem podle mě neviděl jako už dobrých deset let. No, no, no. Říkám, a přesně jako, ty kam Osiris, tak mě oni měli přesně ty legendární modely, který teď se kopírují. Já, já, já tu modu hodně sleduju, tak vidím, Přesně. Ty boty, které jsem si já nemohl dovolit jako malý skater, hmm. tak teď je najednou vidím Louis Vuitton. <laughs> no a co říkáš na to propení těchto těch prémiových značek přímo jako s těma deskama? Protože jsem viděl, že snad Prada měla normálně skate nebo jo, jo. nějaká taková jako prémiová značka, že vyloženě vytvoří skate, zkoušel si ho... Na jaké je to kvalitě? No, vím, že Max zkoušel Versace Skate, jo, jo. já jsem zkoušel Supreme Barbery, ale bylo to Supreme, takže to byl mají skate. No. A většinou je to prostě kus dřevák, je to úplně jedno, ale ta marže, kterou oni si na tom dokážou udělat tím, že to je parada, nebo... Takže na to prostě není. No, je to úplně jedno, je to, mm. jako, asi to bude fungovat stejně jako každý jiný skate, no. No, ale já jsem si vždycky myslel, že vlastně je velký rozdíl, když si koupíš nějaký jako lacinej za... Nevím, 500 korun a koupíš někde, někde mm -hmm. je, je tam je tam um, je tam rozdíl. To byste samozřejmě jako jinýho, protože já tohle to úplně neřeším, ale je tam rozdíl v tom dřevě a v té kvalitě těch jednotlivých vrstev plus to lepidlo jo. se používá jiný a tak dále. A třeba ty ložiska a takhle, jak to jede? Ložiska, taky... já používám od standardních značek jako je Bones, takový hmm. jako klasický, pak se dělají vyloženě keramický je. ložiska a tak dále, ale tam vyloženě třeba jako nezlepšíte tu jízdu jako taková, ale výdrž těch ložisek třeba. Jo, jo, jo. Potom důležitý jsou kolečka, no ono je všechno tak nějak důležitý, ale hmm. Pro, co, co, to se mi líbí u skateu, taková zajímavá message, že prostě ten vstupní kapitál do toho, aby to mohl začít člověk dělat, je strašně nízký oproti jiným sportům. Člověk koupí za 4 až 5 tisíc korun to nejkvalitnější, co může ve finále, skate, co jezdím normálně já, k tomu si koupí nějaký body za dvojku a vstupní kapitál je 7 tisíc a může začít když to srovnám, já nevím, s hokejem, no, s čímkoliv jiným, já jsem hrál basket, jakože taky člověk kupí jako jenom míč, ale platí příspěvky měsíčně nějakému klubu a tak Tak Takže jako skate začít je prostě úplně jako easy. Nesmíš to... lámat desku hned každý no, týden. No. Plus, jako, samozřejmě, já ty desky měním třeba často. Vy kluci, se který, který, jezdíme na nějaký úrovně a skáčem na zábradlí, a tak, tak ty desky prostě dostávají fakt zabrat, ale když člověk začíná, tak i to vybavení vydrží dlouho že to prostě není, že by to člověk měnil po měsíci. To no. hmm. by určitě, tebe určitě se hodně mladých kluků, co chtějí třeba i začít skateovat. Co bys jim poradil? Vzít skate a jít do skateparku nebo no hlavně, nějaká škola? A, hlavně právě jako zainvestovat na tom začátku klidně víc, vys pár prostě tisíc korun, ať ten skate za něco stojí, protože hodně lidí, uh, hodně lidí se na to vykašle kvůli tomu, že koupí přesně něco z nějakého sportu, což prostě jako není reálně to náčiní, který oni potřebují, protože to ani nejede, prostě je to příšerný a zjistí, že jim to nejde kvůli a aniž by věděli, že to je kvůli tomu náčiní, hmm. ale přestanou kvůli tomu, protože je to prostě náročný. A co si budeme povídat, důvod, proč třeba teď je hodně populární freestyle scootering, jakože koloběžky, hmm. tak je kvůli tomu, že tam ten začátek je víceméně hrozně jednoduchý, protože na koloběžce umí jezdit každý a vyskočit s tím prostě dokáže to dítě během pár minut, ale na tom skateu fakt tomu člověk musí dát ten čas na začátku. Jo? Dneska už fungují různý skateový programy, různé školy, kde jsou koučové, kteří vás dokážou prostě. Ty sám si učil, že jo? Já sám mám jako svůj vlastní workshop, i když na to mám tolik času, ale prostě najít si někoho i ve skateparku random, zeptat se ho, ale myslíš si, že tohle dokážu sjet, ten člověk hmm. ti dokáže podle i poradit, po pomoct třeba dát nějakou ruku, aby si dokázal si jet nějaký první bank. Ale teda um, ten tip, když bych měl dát nějaký, když už teda jasně mám skate a jdu do skateparku, naučit se nejdřív jezdit, naučit se otočit v rádiusu, projet si každou věc ve skateparku, než teprve začít dělat ty triky. Hodně dětí samozřejmě chce hned umět všechny triky, aby mohli zaflexit ve škole, ale ne ty ale nejdřív se naučte jezdit. Nejdřív ta jízda, jako taková. No je pravda, že to, i ty jsi říkal sám, že byl tvůj problém, že jsi se začátku stydil chodit do skateparku. parku. a to je podle mě jako problém hodně, hodně dětí nebo hodně mladých, kteří začínají jezdit. A mm. můj problém to byl taky přesně, že jsme radši, když byl na výběr, tak jsem radši košel jako šel někam jezdit před barák, prostě, kde nás nikdo moc neuvidí, když jsme byli v komunitě tří kamarádů, který byli zhruba tak na stejný úrovni. Mm. A vždycky, když někdo řekl, pojďme do skateparku, tak já jsem řekl, no radši ne, že A teď tam byl jako ten strach z toho, že si tam budou všichni smát, že vlastně jako neumíš ty triky tak jako oni. A Možná jako tohle by bylo asi dobrý teď jako prolomit a vlastně říct, jak se lidi jako ty, kteří už vlastně na tom jako umějí hodně dobře, pohlížejí na ty začátečníky, kteří tam přijedou. Jestli opravdu je jako je nutný se teda jako toho bát, že vlastně určitě, určitě, určitě do, se tam všichni smál, Jen ten jsem... člověk, ten, ten, člověk, když tam přijde, tak prostě musí jenom dávat pozor, respektovat ty ostatní, co tam jezdějí. A ve chvíli, kdy prostě bude na to dávat bacha, bude prostě schválně někam jako výjíždět, nebo nebude stát, kde nemá, tak je to v pohodě. A i kdyby stál, kde nemá, tak ten člověk mu to hodně rychle řekne, si myslím, a bude už vědět. Takže určitě se to nemusí bát. Samozřejmě takticky bych si třeba vybral nějaký skatepark, kde třeba nejsou až tak velký překážky, kde je to více kobyčil. Jako a jakoby je úlet, ale skoro každá Praha už má dneska svůj skatepark. Těch míst je fakt hromada, takže nevymluvejte se a začněte. <laughs> Kde ty jezdíš nejčastěji? Já mám hrozně rád teďko nový skatepark v Řeporích, Hmm. To je takový čilíček docela, tam je to dobrý. Takže je Pavel Novotný to tam... No, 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 Tam je hrozně hladěnkej beton, jsou tam všechny překážky, co jsou jako potřeba více Jako je to, je to, není to na nějaký jako velký um, triky nebo tak, ale prostě je tam všechno, co je potřeba víceméně, je to hladěnký beton. Pak mám rád štvanici, tam ale doufám, že už se konečně předělá, protože to už je asi já nevím, 8 let stejná. A už to dřevo teda zažilo pár jako asi dešťů a tak dále, protože tam se sundává střecha v zimě. Hmm. Ale super. No a pak jsem hrozně vděčný za Max Space od Maxe. Shoutout Max, zdravím tě kámo, nejlepší místo na světě, protože tím, že jako, tam nemá přístup každý, nebo má, ale musíme tam být my, tak je tam klid, je to zavřený, může se člověk fakt soustředit a to je super. A, to, a jsou tam a, a plus jako ty překážky, co tam jsou, tak ne úplně každej by se na tom zajezdil, protože ty překážky jsou udělané pro nás, jsou větší a… A tak, no. Ale Max Space je super. Já <laughs> jsem, jsem teď viděl, že pod Nuselským mostem je nový jako skatepark, takový jako pro, hmm. pro mě začátečníky. Byl tam si zajistil, to, mě moc, to mě moc nebaví. Ale pro ty začátečníky je to super. A ještě tady jsme u těch mostů, tak pod mostem Vysoplaza na Vysočanský, tak tam je taky super místo. Hmm. Plus, já jsem hrozně přes audio a tak, a mě, mě hrozně vyhovují skateparky pod mostem kvůli tomu, že se to rozlejhá. Jo. A vždycky, když jako dopadnete nějaký trik a hodně to tam jako zaduní okolo, a tak to tomu dává dobrý feeling. To je takový menší typ, že pod mostem to zní dobře. <laughs> Jaký vliv teďka na ten sport jako celek mělo to, že je na olympiádě? Co se změnilo? Mm, no tak někomu, co <laughs> se změnilo, no. Hodně udělalo to takový dva tábory. Tábor lidí, kteří to hejtujou, tábor lidí, kteří jsou s ním v pohodě. Jaký ty máš na to názor? Já jsem s ním měl v pohodě, vývoj prostě. Vývoj. Podle mě to byla jenom otázka času tím, že snowboarding je na olympiádě, tak to je jako podle mě úplně jasný, jasný krok. A proč to ty lidi? Nejde to jako posun prostě? Tak to je podle mě, podle mě, jak i třeba s repem, že jako je to sport, který vznikl na ulici, tak s tím třeba někdo neměl prostě, měl s tím někdo problém kvůli tomu. Ale už ten, ta, ten, ta, ten akt té věci samotné jako hned navádí k tomu, že to je jako určený k soutěžení když se vlastně na skateboarding jako díváte, tak to, té je prostě jasný, že se v tom bude nějakým způsobem jako poměřovat. Takže já jsem s tím jako naprosto v pohodě. Já jsem jako přišel do skateboardingu z basketbalu, takže pro mě je to úplně normální vlastně. A bylo by, kdyby si se tam dostal na tu olympiádu, pro hmm. tebe toto nejvíc, čeho jde dosáhnout v tom sportu, nebo jsou to pořád jako X Games třeba? Jako ze závodního hlediska asi jo, asi jo, dejme tomu. X Games je, je, na pozvánku, takže tam to člověk ani nedokáže ovlivnit. To je vlastně, Olympiáda je v tomhle nejvíc fair, že to může prostě jakoby jet každý z té země jenom potřeba nominaci, ale jenom to, to chci zmínit. Ve chvíli, kdy je tady kdokoliv, kdo bude mít jako nějaký, nějaký způsobem talent, hmm. bude dobře jezdit, bude jezdit ty český, český poháry a tak dál, není šance, že by se ho nevšimli. Jako ta reprezentace. Není šance, že by se nevšimli, prostě vždycky se hledají ty lidi a tak dále. Ale na, na tu olympiádu si to musí nějak a, v té kvalifikaci. Že ano, ano, ale že je to vlastně jakoby fair v tom, že jsou tam jasně dané kvóty a může se zúčastnit každý, to Street League třeba nebo X Games je na pozvánku. Že tam je to spíš o tom, že prostě je to biznis a ty lidi potřebují prodat ty vstupy, pay-per-views a tak dále, a prostě ať to má hype, jo. ať tam jsou ty správní skateri. Takže tam nemusí být i... ty nejlepší, ale možná ty nejzajímavější ano. třeba i na těch ano. sociálních sítích. Ano, přesně, taková. přesně tak. A i já vlastně, když koukám na závody, tak pro mě je daleko zajímavější někdo versus někdo. Jakože, yes. když prostě závody jede na tak se vždycky jdu podívat. <laughs> No a na té olympiádě zatím žádný Čech nebyl. Ani to asi nevypadá, že by teďka v Paříži nějaký byl. Uvidíme, Já nejde, jako, už že to jako rozhodlí. Ještě... Není, není, ještě ještě jsou šance. Ještě je šance teď ve Švýcarsku bude závod v září, hmm. kam se i chystám. Hmm. A potom bude poslední šance v Dubaji, která je v lednu. Takže budeme vidět v lednu. A ty bys si tam musel zajet na nějakých jako prvních. Já bych musel zajet úplný život. No. <laughs> když to tak řeknu. <laughs> jo. Ale takhle dám tomu maximum, ale prostě já no nechápu, co těm Japoncům dávají do jídla. Ale ty vole, tam prostě jezdí 12-letý Japonec. A co prostě ten 12-letý Japonec dělá za triky, to je no neuvěřitelný. Jakože fakt jako já absolutně nechápu, co v tom Japonsku děje. Takže je takhle jako malý kluci prostě. Jo, je to, to fakt prdeli, ne, je to fakt prdeli. Prostě takhle Mike a No, ale tam to musí být nějak omezený, že jo? Nebude přece v soutěži 10 Japonců. Tak... No, tam oni jsou, mají tam nějaký. Jsou jako, kvóty, no, oni, no. ono, ty soutěži v pravé Japonců je, je to, je ale na tu Olympiádu můžou jít, jít jenom tři. No. Takže vlastně tři Japonci jsou jasní, tři Brazilci yeah. jsou jasní, tři Američani jsou jasní, tři Francouzi hmm. jsou jasní, takže prostě těch míst je fakt málo, je to 20 lidí z celého světa, no. Vím, že Max minulý rok, ten byl z nás nejblíž, ale prostě, no, je to, Pořád tak, je jak, to je tak, jak to je, no. Hmm. <laughs> takže Japonci jsou teďka velmoc? Je to tak? Japonsko, Amerika, Brazíle. Japonsko, Amerika, Brazíle. A Japonec vyhrál tu poslední olympiádu, protože dejme tomu, že... No poslední, první a první, hmm. první a to. Tak dejme tomu, že Japonsko, no. Je vel, velmi moc tuhle tu chvíli. A vlastně moje nějaká mise v tuhle tu chvíli je hlavně ta prostě jako reprezentovat, ale zároveň prostě pro mě je teď fakt fokus na ty sociální sítě YouTube a tak, abych popularizoval ten skateboarding u nás a já doufám, že prostě tady vyroste nová generace, která to těm Japoncům nandá prostě. Hmm. no a vidíš teď nějaký jako mezi mladými nějakýho talenta, který by mohl třeba teďko, cílit jako vysoko za pár let. Teďko s náma vlastně no, nejnovější člen reprezentace je William Jakeš, což je Teď bych kecal kolik mu přesně je? 17, 18, 19, nějak tady v tom range, je z nás nejmladší. Hmm. <laughs> takže, takže u něj vidím nějakým způsobem potenciál. On vzešel z hokeje hmm. a on z toho hokeje má takovou jako dobrou, podsaditou postavu a prostě mu to nějak funguje, jakože jezdí fakt dobře. Takže hmm. to je nějakým způsobem podle mě jako člověk, který by mohl dobře reprezentovat a plus Honzík navrátil, který asi znáte z videí, plonďák. tak on je o čtyři roky mladší než já a ten má taky jako v rukávu spoustu dobrých jako triků, věcí, takže tyhle ty dva za mě. kdo je z Čechů to největší jméno jako all time, jako historie. Byl někdo takový, kdo se dostal i do toho zahraničního povědomí, že prostě kdyby si, jako řekneš, že jsem mm -hmm. malé Anthony Hawk a takhle, takovýhle nějaký silný jméno? Hele, teď si to budu jako, poslouchat nějaký OGs, jako, ze světa českého skateboardingu, tak asi se mnou nebudu v žádném případě souhlasit, protože by asi čekali, že řeknu třeba Petr Horvát a tak dál, což asi jo, protože Petr Horváth o něm mluví všichni, že to je prostě hmm. jako by člověk, který toho dokázal hrozně moc a tak dále. ale já jsem ho nezažil. Já jsem nebyl v té generaci, nevím, jak jezdil reálně a tak dál, takže já musím říct Maxim Habanec. Hmm. Takže vlastně je pořád někdo, kdo, kdo jezdí. Prostě. Jo, jakože já jsem vyrostl na Maxovi, hmm? Ma Maxim Habanec, Martin Pek za mě, ty jako by vyjezdili jako nejvíc výsledků na závodech, ještě předtím, než vůbec byla nějaká olympiáda a tak dál, a byli nejvíc vidět, podle mě nejvíc popularizovali ten sport u nás, což je podle mě taky jako hrozně důležitý. Ale i teď vlastně Max, co dělá jako za akce, vys Red Bull Steep Street, tak je něco, co podle mě hrozně přispívá tomu českému jako skateboardingu. Takže za mě, za mě Max, no. hmm. Určitě. Který světový skatepark nebo místo na ježdění, ať to je klidně i street nebo něco jiného, je takovou jako modlou všech skateáků, který jako všichni chtěli jednu naštívit? Těch míst je hrozně moc a ono taky je hrozně důležité rozdělit, jestli je to je jako skatepark anebo spot. Hmm. Teď skate, skateparku, Venice, samozřejmě. V vlastně to znají všichni, to znají všichni, všichni může, lidi, kteří nejezdí. No, ale já mám teď jeden v Miami, takový skatepark, park, jako, jako, se hodně do, jako jezdí pod takový pod mostem. No a co se týče spotů, tak těch je hrozně moc. Já jsem natočil video na, na Hollywood 60, tak se tady při, polívčičku, dal jsem tam jako uh, trik nějaký, Max na něm taky jezdil tak um, Honzík taky na něm dal trik. Vlastně nikdo z Česka na něm nejezdil, protože to je prostě obrovský rail, 16 schodů a člověk hmm. musí mít fakt jako skills, aby jako na to fakt skočil. Takže Hollywood 16 je podle mě jako nejznámější zábradlí podle mě na světě. Potom jako zítka dolů, tak je v San Francisku, to se jmenuje Clipper Hubba. A je prostě hustý, že turisti jezdí na nějaký místa, fotit se tam ně, jako u, víš, jako hmm. sochy, hradu, zámku a tohle my jezdíme prostě kouknout se na zábradlí ze schodů. Takže to je vždycky jako vtipný, že my jsme s tou úplně vyřízený a opět u toho lidského stojíme, jak tady mohu udělat tenhle ten trik prostě. Víš, jakože, no. Takže těch spotů je víc, ale jako drtivá většina jich je v Kalifornii. No. A čím je to známý? Je to známý z těch videí? Mm, z, těch videí a tím, že prostě tam padly fakt jako neuvěřitelné triky od nějakých riderů a takhle, který to třeba spopularizovali ten spot. Vy tam jezdíte každý rok do Ameriky, chystáte mm. se tam zase? Jo, akorát trošku jinak to uděláme letos. A můžeš něco prozradit? Uh, vlastně pojedeme i trošku v jiném složení, uh, nebo hodil do toho vidle hodně Honza, který si bohužel na závodě z Deep Street uh, přetrhnul vás v koleni, takže je teď na nějakou dobu mimo. Ale vlastně já jsem potom jeden jediný skater v Čechách, který dokázal hodit své ego do křoví a říct si, hele, jsme jenom lidi a prostě jsou tady koloběžkáři mám, mám uh, kámoše Richarda, který je nejvíc v pohodě a jsem ochotný s ním klidně skateovat a vůbec mi to nevadí, dal jsem mu do X videí a lidi to prostě jako naopak cenili hmm. a Richard vlastně má sponzoring od Foodshopu podobně jako já, tak jsme se prostě rozhodli, že dáme spolu takovou tour po Americe a začneme 10. října odlítáme, chceme dát New York kde jsem ještě nebyl, takže dáme East Coast trip hmm. a chci dát jako New York, Washington Phoenix, ne Phoenix Philadelphia Philadelphia Atlantu a končit potom na Floridě, dát potom právě Miami hmm. a prostě jako dát tu opačnou stranu. My jsme měli původně takový megalomanský plán, jako projet celou Ameriku až do LA, ale já si říkám, ty já jsem to LA už viděl, jakoby byli jsme tam čtyři měsíce dohromady hmm. už okolo, takže už vlastně tam jako nepotřebuju. Takže chci dát jízkou, no. <laughs> a fakt je takový problém jako mezi skejťákama a lidma, co jezdí na koloběžkách, že by ostatní skejťáci do toho nešli. Hele, já jsem si všiml, že No ostatní skejťáci. přijde, že lidi v Čechách jsou hrozně tady na to, jako, že s tím mají jako nějaký problém, ale přijde, že v Americe už jsou s tím jako v míru, když tak řeknu. A mě hrozně baví být, jako, jak to říct, ten rival, který to jako naruší, ten jako nějaký nebo tak. No. A to já si pamatuju i, jako když my jsme prostě jezdili, tak to bylo, že přesně skatejáci nedávali na koloběžkáře, že jo? A všichni vždycky takový to z tady nemáš co dělat, že jo? Prostě týdám, <laughs> týdám, ale co, nebudu lhát, že je, jsem to sám neudělal. Jo, včas, jako, nebudu přesně, a ty zase nesnášeli bruslaře a bajkeři, no. ty úplně jako vlastně, že jo? ty byly úplně mimo, protože přesně ty byly moc velký, rychlý. A, a, nejvíc tam dělali peklo. Hele, ve chvíli, kdy prostě to nejsou děti, co jedou do, do skate Parku a dělají takhle vláček a prostě víš, co v Veskate Parku si jdeš a chceš dělat triky, tak tě to prostě vlastně štve. Co si mám povídat? Ale jako, hele, Běžte se podívat na Richardu Finstag a podívejte se, co dělá jako na té koloběžce. Jako na to mega respektuju, mega. A mega se těším, že s ním právě budu v tom New Yorku a co on tam bude jako předvádět, protože on je jako by shodou okolností jeden z nejlepších na světě na tom. Takže hmm. to je jako vlastně hustý, že on je fakt jako one of the best. A biker taky mega cením. Akorát necením to, že mi vyrazou zuby teda jeden. Přesně. No, to mě trošku štve, Ale jako, hele, cením, cením veškerý freestyle sporty. Jasně vizuálně to pro mě není až tak zajímavé jako skate a nikdy nebude, ale jako respekt prostě všem, co něco dělají. A to bylo to největší zranění, co si měl ty vyražený zuby. Já jsem viděl video, co máš natočený, jak si si ten jo, přívěšek do týdy zaraz. A vlastně se ve finální není. V no. té době už asi nejezdíš, předpokládám, že Ne, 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 ne ten, ten ani nemám, mám pocit. No ale asi zuby byly nejpro, ne jako nejhorší pád, ale nejpro, nejproblematičtější. Yes, nejproblematičtější. No, protože, no, prostě problémy s tím byly. Máš je no. pořád vindavací? Uh, no, už ne, už, už je mám napevno, ale oni nebyly vyndavací, ale prostě nějakým způsobem, jako já ve spaní skřípu zubama a vždycky mi praskly, jako by ze spoda. Aha. Já jsem si někdy v nějakém rozhovoru říkal, já to řeknu znovu, je to prostě nejhorší jakoby, trauma jsem z toho měl. Byl jsem na randíčku s holkou, kterou jsem prostě mega chtěl a šla konečně jsem na rande, tak jsem ji vzal do mekáče, ne? Beru cheeseburger, <laughs> koušu do cheeseburgeru a tam zůstávají zuby. Jakože nejhorší. <laughs> nej... no počkej, a jak to dopadlo? Je? byla <laughs> reakce? Začal se smát? No, spíš se nějak jsme se tomu jako oba dva zasmáli, vlastně jako v pohodě, no, ale nikdy to nějak jako nedopadlo. <laughs> že to asi byl jako breaking point z toho, že jako že, že nic nebude. A kdyby, to, kdyby to, bylo naopak, tak z toho můžeš ještě profitovat, ne? Kdyby no. ona vytáhla, že má zuby, <laughs> že jako přiznání. Ale já mám, já mám protéze, v podě. <laughs> No a tak celo tak si nasadil a rande pokračoval. Jo? Rande pokračoval nějak, už je to strašně dávno, takže už jako ne, a mám si neřeknout, o čem jsme tam povídali, no. nebo tak, ale, ale jako tohleto trauma si pamatuju, no, to bylo hrozný, tělo. No, historka. Pak můžu. se mi stalo jako xkrát třeba ve třídě, že jako by, mm. to byl hrozně dlouhý proces, to trvalo třeba rok, než se to vyřešilo, mm. jak to teda udělat, aby mi to nepraskalo protože jako, nevím, skřípů zubama prostě. A stalo se mi xkrát, že jsem třeba kejchnul a jako, už jsem jako věděl, že prostě ty zuby tam nevydrží, takže jsem se rychle jakoby, uh, ruku k puse a zuby byly v ruce, no, hrozný. To byla třeba sedmá, osmá třída, ale ještě puberta, víš, jako začnou se ti líbit holky tohle a teď ti zuby, no tak to je super. No, já, já jsem slyšel, že taková na ti to zaplatí snad jenom jednou, že kamarád hokejista, jaké přišel o zuby, poprvé mu to jako pojišťovna zaplatila, mm. že mu udělali kompletně umělý, no a pak něco, že mu je zase jako vyrazili a on věděl snad, že mu je Možná ještě jednou zaplatěj, ale on už si je nechtěl dělat znova, protože věděl, že pořád bude hrát, takže má takový ty jako… Já si nedavací, pamatuju, že já jsem nedavací. tohle měl z nějak… Že oni platili nějaký ty základní zuby, pryskyřicový, co nebo ani, jak, tomu, oni, jak oni tomu říkají, hmm. ale ty jsem právě stejně nemohl mít, protože jsem si je prokousnul hned. Jsi měl dát hned zlatý. Jako. No, rovnou. <laughs> no, a a rovnou začít repovat. Tak uh, za si musí připlatit, že? Zároveň mám odpojištěm se jenom hnědý. <laughs> Klasika, no. No, uh, profíci také nikdy nejezdějí s chráničema, nemají helmy, nebo jsem je nikdy neviděl. Že jenom nevěděl bazénu. Nevěděl... bazénu, jenom? jo. Okay. bazénu mají helmy a mám pocit, že už začínají nosit chrániče na kolenou. A na poslední o... době dělají takový triky, že. A na té olympiádě je to stejně, teda. Jo, taky jo. Jenom... bazénu, ano. Na A to jsem zrovna nedávno viděl video, je to samozřejmě už nějaký starší, kde Tony Hawk jako první dal nějaký trik, přesně to bylo jako 9 kilo. Uh, – Přesně. A mm -hmm. uh, jak je, nebo je ještě v dnešní době to možný… – možné. Je to ne. Jo, vertikálce. No, no, no. Je v dnešní době ještě jako možný vymyslet nějaký nový trik, co už není známý? jako Posouvá se to někam ty hmm. triky? Určitě, určitě. Jenom už to nebude prostě tak jako jednoduchý pro ty diváky, protože tam to bylo jako jasný. Prostě rotace. No. Takže. Podle mě se ta rotace zastavila na 1080, mám pocit, že někdo mm. překonal ještě jako jednu, mm. a to už jako dělá, jako malí kluci to dělají, když to tak řeknu, protože ty mají ještě výhodu, jak jsou jako mm. to, tak to těžištěníš a tak. A mám pocit, že tam se ta rotace zastavila, ruku do za to, to nedá, mm. možná, možná jsme dál ještě v těch, v těch rotacích, ale už se dělají kombinace, jo? že se do toho třeba ještě pošle kickflip, nebo yeah. se do toho pošle nějaký další trik. Takže posouvá se to, posouvá se to akorát už to není tak jako marketingově lehce uchopitelný, jo. když to tak řeknu. Že Tonyho to velmi marketingově dobře uchopil, protože je to jasně, daná devítistovka, mm. jsem první, udělám videohru, vydělám miliony. <laughs> tak <To> si <laughs> taky hry předpokládal. No jasně, no jasně, právě jako trefil úplně jako všechno, se mu to tak nějak poskládalo, dobře mi přijde, že jako to zafungovalo dobře. No. Věděl jak na to, no. Mm. Ale je pravda, že já, když jsem byl na pár skateových za závodech se podívat, tak jsem jako nikdy nechápal to, jak ten komentátor dokáže sledovat, co ten člověk jako odjel. Já prostě, ačkoliv jsem jako jako měl takový to povědomí, jakože co, co je kickflip, co je tohle prostě, jakože mm -hmm. vypadá nulí a takhle. Tak prostě tam přes tu překážku se vždycky něco otočilo mm -hmm. a ten týpek řekl, o super, ty tam do to. A teď řekne čtyři názvy, že jo, mm -hmm. jak to prostě, protože to byla nějaká kombinace. A já vždycky jsem říkal, jak to mohl zaznamenat. Tak já jenom viděl, já chápu. Já jenom hmm. viděl prostě, že se otočila deska. Hmm. Hmm. Jo, a, a, jako OK, tak ještě do toho jako teda ještě, 360 flip a tohle ještě, a už to bylo jako na, ještě to bylo jako na druhou nohu, že jo? Hmm. Svič, svič. Svič, no. hmm. A teď já si říkám, jak on může vědět, na jakou nohu jezdí? No. Jako, že to se to jako udělal do poznáš okamžitě. A... Hmm. Okay. Tam jde jenom o toto jako, jasně teď to nechápeš, protože to nesleduješ no, jako běžně, no. ale věř mi, šel by si na svůj šestý závod a už bys to chápal. A už by si poznal podle mě i to, jestli ten člověk jede na switch nebo ne. Protože když jdeš na switch noc opačnou stranu, tak to tělo přirozeně už se jako trochu jako ne bojí, ale už jako kouká přes rameno že nejsi tak otevřený, jestli mi rozumíš. Hmm. Ale A je pravda, že je bys jako... to začal, začal bys to mega pozorovat pak. Je pravda, že vlastně ty hry, jako třeba to Hawk, že zmiňované, tě hmm. mohly jako dost naučit vlastně o ty no, triky. no, jasně. jasně. Tam se to, já jsem, je pravda, že já jsem to taky jako hrál až jako potom hodně později, takže... Uh -huh. Možná taky z toho důvodu. No, no ale říkám, jako je důležité se k tomu prokoukat. Jakože hmm. první závody si neužiješ, druhý už začneš chápat, třetí už máš favority, čtvrtý už přesně víš, co dělají to triky. <laughs> si myslím, jako no. A pak už přesně už poznáš, co asi bude za víc bodů, co bude za míň a tak, no. no a co je ten tvůj vysněný trik? Je něco vůbec takového, co bys jako měl, co se ti ještě nikdy nepovedlo dát a zkoušíš to často? Hmm, je tam jeden. Zkoušel jsem ho už právě v hale a furt mi to nějak nejde. Je to Caballerial Backside Nose blunt. Kdo neví, vygooglete ne. si to, dělá to Najjahu, Houston, můj jako velký oblíbený jezdec. A to je prostě jako otočka do hrozně jako složitý pozice na zábradlí. dělá to jenom pár lidí ve světě, ale myslím si, že by to mělo padnout ode mě už brzo. A je to trik, který někdy zkusíš i jako na závodech, že prostě se na to cítíš. Teďka bude třeba ta kvalifikace na mm -hmm. Olympiádu. Jestli by si to tam někdy zkusil, i když si ho ještě jako nes... Ne, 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 určitě ne. ne. Tam Na závodech prostě jistoty... na, na není prostor na, na, na to něco zkoušet, jako mm. není, protože tam jsou za prvý nebo takhle, tam jsou ty překážky fakt jako heavy, protože ty skateparky yeah. nejsou prostě pro začátečníky a ty zábrlí jsou tam velký, jako celkově ty překážky jsou mm. těžké, takže tam prostě člověk jde jako jezdit to, co fakt umí. No. I v těch trénincích, ale tam jsou tréninky udělané tak, že to je po třech blocích po 45 minutách, takže tam prostě jako fakt ani není tolik toho času tam mm. něco vymyslet. No. Já jsem si právě říkal tím, jak vlastně si tady popisoval, že by si musel za jízdu svého života, aby si se vlastně na tu olympiádu dostal. Je to tak, no. Tak jestli tam není prostor prostě na, na ten maximální risk, prostě zkusy. Hele, buď budu poslední, jako určitě, nebo se mi to povede a určitě šanci. nepojedu úplnou tušku, když tak mi tušku. Hmm. Uh, to, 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 by nemělo smysl, že jo. Hmm. Takže člověk to se musí napálit, ale musí to být triky, který jako reálně člověk ví, že umí, nebo jo. že někdy udělal. Takže jako, zkusit tam něco úplně jako out of nowhere, co nikdy nenaskočil, tak to nemá cenu, že jo. Chápu. Takže jsem jako, myslel právě jako věc, kterou vlastně si třeba všechny, zkoušel v tréninku, ale tady by tě to vyhecovalo, třeba jo, ta atmosféra. Jo, jo. Vlastně všechny ty závody ty kvalifikační, tak si trofnu říct, že třeba za mě já vždycky jedu jako hranu. jedu vždycky jako tu jízdu mm. takovou, kterou bych jel tady ve finále rovnou. Ale zatím to nikde nedopadlo tak, abych postoupil a přivedl nějaký pořádný body. No. Mm. Takže doufám, že to přijde ještě. Já jsem si všiml, že mýváš sluchátka. To mm. máš pokaždý, když jedeš závody. Jo, a. Co je docela fajn, že třeba na mistrovství ČR minulý rok, kde jsem byl asi třetí nebo je jedno, tak jsem ani neměl hudbu. Ale mně se dobře funguje ten noise cancelling. Já potřebuji být jako v zóně. Hmm. A měl jsem třeba jednou zaplý noise cancelling. Ale jako hudbu po, po, poslouchám jako nonstop, ale zrovna teď si vzpomínám, že tam jsem měl noise cancelling, že jsem byl v nějakém jako můdu, že jsem, ani tu hudbu, středit. že jsem ani tu hudbu nechtěl, ale chtěl jsem být jako odlučněný trošku. No. A měl si po nějakým tom větším zraní, třeba když se ti staly ty zuby nebo, nebo, něco jiného, strach potom skákat nějaký trik nebo, nebo vůbec se postavit na skate? Já jsem na ulici jednou, to někde možná bude i dohledatelný, dal jsem si koul, ale nesmyslný jako na jednom railu. <laughs> Při základním triku poměrně, jako lip slide. No a pak jakoby, třeba po týdnu se mi těžce naskakovalo, no, co mi povídat. Hmm. No, no ty ty, jsi ale teď, do... už, teď už se na to ani nespomenu. Ty ale jsi měl docela si, velký že... pád i na tom Steep Streetu, kde no, taky to bylo si... jako blízko, vole. že by si si to dal velká výška, no, ale nakonec, nakonec si teda spadnu jenom na ruku z velké výšky. Ještě mám, máš... Mám to ještě, máš ještě z toho. Mám ještě kamínky v dlaní, no. Hmm. Hmm. To je památka, To je památka, no. A tam to bylo prostě blbej pád, no, to bylo jako, že prostě jsem nejel trošku nakřivo na tu důhu, no, stane se. A tak to je pardon, já to, to říkám furt, jakože je to součást té hry, součást no. toho sportu, no. Tak když to dopadne takhle jenom odřejmě. No, no není nic díky zvolený, bohu se nic no. nestalo v reálně. Já jsem potom to dojel, a jsem jel v hned dál, takže v mm. pohodě. Mě to bylo spíš druhý den, to na ten pát. To, to, to... jako, já jsem to viděl přímo, já jsem byl u té druhy na ty. Tý... Ty jsi tam byl přímo. No, jo, já jsem byl přímo u toho. Ty, já jsem šel rovnou. No. No. A říkal jsem si, že až jak k tobě běželi ty zdravotníci, že tak to vypadalo blbě. A říkal, doufám, že to jako nedopadne nějak, že už no. se nezdí dneska, ale a jsem tak rovnou. si zamává a jel si dál. Jo, jo, to bylo fajn. A celý ten závod byl jako teda boží. Jakože to, to, bylo no, fakt, fakt, to. bylo dobrý, no. Jakože pamatuju si doteď, jak tam řvou moje jméno, ty to opět čtyři lidí, tak najednou vidíš, jakože po stranách, co řvou a ty ty vlastně jedeš kudlu dolů, jakože fakt hustý, jakože doufám, že Max s tím formátem bude pokračovat, protože tohle to jakoby pro diváky je to zajímavý. Je to mnohem jako zajímavější i pro nás jako rajdry, než klasický závody. Je to úplně něco nového. Hmm. jakože. Teď jsme probírali oficiální závody, ať už kvalifikace na Olympiádu nebo, nebo, nebo jiný závody, ale ke skateu patří i ježdění normálně na ulici, na mm -hmm. veřejnosti. A ty jsi měl jedno video, který byl podle mě docela kontroverzní, schytal si tam <laughs> i docela kritiku a to jak si jezdil na Vácováku, což je Svatý Václav. <laughs> uh -huh, uh -huh. Jak se na to díváš takhle zpětně? Mm. Protože tam bylo hodně komentářů, já vím, já kde já lidi vím. psali, a vlastně já s tím souhlasím. Jasně jezdit na ulici, patří to k tomu vlastně proč ne. Mm. Ale takhle jezdit na tak významný jako pamáce, mm. jestli, jestli je to, jako, to potřebuje. to já neničím, jsem s tím naprosto v pohodě a udělal bych to znova. Můj názor. Hmm. Ale vím, vlastně vím, že, můžeš vím, to vím, zničit, že jo? Ty... Vím, že ne. Vím, že ne. Prostě Musel bych by fakt debil a začít tam něco s tím trekem třeba potom pomníku dělat, ale tím, že prostě vezmu kolečka. A jako já vím, je to, je to prostě blbý téma, no. ale prostě vím, vím dopředu, když na tu překážku jdu, že to nejdu ničit. že tam jdu okay, jenom... Když dám, jako, že to nezničíš, ale prostě hmm. ta významnost té památky, že prostě tam lidi k tomu mají nějakou úctu, má to hmm. nějaký jako význam hmm. a vlastně jezdit se dá vš, všude jinde. Hmm. Jako jestli takhle, jako z pohledu toho, já že, vím, že, to má já, já vím, že. Já vím, že se nesmí dělat takový to, ale on tam jezdil taky, ale prostě už tam padlo tolik triků, že mě ani nenapadlo to jako neskusit vlastně. Hmm. Bylo tam málo lidí, měli jsme kameru, říkám, let's go. Hmm. A jak to dopadlo? Dopadlo to pokutou pět tisíc, no? co si budeme povídat. Hmm. Někdo zavolal policajty jo, na tebe. No, někdo zavolal policajty. No. A to se nám děje jako běžně. Teď už, já to, já už to, teďko jo, no. to se nám děje furt jako nemusí to být významný nevýznamný, ale to se děje prostě. A je to zase. Part of the game, jakože mě cení ta kultura, a to je pro mě důležitý. Hmm. Jakože furt jsem prostě součástí komunity, furt se točí videa na ulicích a prostě jsem tam ten trik chtěl mít. A je nějaká hranice, kde by si jako už nezděl, že to Jako Teď jisté... bych tam asi nešel. Jo. Když jsem pak viděl ty komentáře, říkám si. Hmm. No, Takže by se to, to, to našel znovu, je, jak jsi říkal před. Teď bych tam byl v tom okamžiku znova, tak to si to jdu jako taky udělat. Jo. Ale no takhle. Moje výmluva je taková, že já teď stejně nevím, který trik bych tam dělal. <laughs> možná až, až mě něco napadne nějaký trik, který by tam šel udělat, tak možná vy tam znovu uvidíte. Ale to hmm. tam půjdu někdy ve 12 v noci. No, když nevíde. to pak hodíš na video, tak, to stejně tak to stejně je to stejně jedno. No a když už jsme teda u tady toho, tak OK, tak tady mi tomu říkáš, teda že jsi jako věděl, že to nějak neponičíš. Ale, ale obecně asi jako lze říci, že skatem, když jako prostě někde jako slajduješ, nebo tak, tak jako zábradlí, schody a takové věci, takže se jako asi nějak jako opotřebovávají. No, to je, ta obrana, to se, ty jsme se u toho úplně blbě zasekli, ale jde o to, že já jsem na té překážce jako neslajdoval ani negrindoval, Já jsem asi z ní jo. jenom skákal, takže tam už člověk ví, že prostě jako není šance, že by to nějakým způsobem jako poničil. Jasně, i kdybych přišel a začal tam grindovat potom, tak jsem idiot. Možná jsem idiot i tak, ale, <laughs> ale prostě jako věděl jsem, že to… Jo, jako, jo, já jsem spíš to to... Ten, ten můj dotaz jako směřoval na to, že obecně… ano, vlastně pokud jako... jdeš grindovat z mramorový lavičky, ano, opotřebíš je. No, no tak jestli vlastně jako na té těma věcma někdy jako přemýšlíš. My, my, když jsme jezdili jako děti, tak jsme tohle to vůbec neřešili. Že? A hmm. pamatuju si jako spousty schodů, prostě, který byly kamenný hmm. a vyloženě jsme jako zničili tím, že jsme hmm. prostě na ně ještě jsme to neuměli vůbec, že my jsme jako skočili, prostě fakt jako jsme tam zadupli, že jo, těma trekama, ty šrouby se do toho zarily a fakt jsme to jako ničili. Tak jestli nad tím jako nějakého nějak jako Stejně tak jako, nevím, jako sprayeři, prostě když postříkají nějakou stěnu, tak taky jako to ničej, jo? ačkoliv aha, je to jejich jako super koníček. Hele, tady na sebe prásknu, nejsem až tak velký korový skater, který by jakoby obno... Ono se tomu nějak říká vloženě, že ty jako aktivuješ spot, že vlastně vezmeš nějakou marmorovou lavičku a ty musíš dřív rozjezdit, aby to jezdilo. Takže musíš hmm. vzít nějaký šutr třeba, jo. nebo musíš vzít hodně vosku ty hrany. a prostě fakt její rozjezdit tu zítku. Ne, na to čas. <laughs> Takže já, když už jezdím někde na streetu, tak, uh, tak jezdím už na oježděných spotech většinou. Nebo většinou vždycky, vlastně, jo? ať už je Stalin nebo Národní divadlo, kde teda se tak jezdit nesmí, ale ty lavičky jsou tak jako skateové známí, že prostě se na nich prostě jezdí. <laughs> Takže hmm. já nikdy nedělal to, že bych ho aktivoval spot, že bych našel něco úplně nového a začal tam rozježďovat nějaký schod nebo tak, ale vždycky už jezdím jako na ulicích, na spotech, kde jako se ví, že se jezdí. Hmm. No, a jim, neříkám, že to je povolený na no, těch místech. A tady tohle. tady jsi popisoval, že třeba na Václaváku si dostal pokutu 5000. Co třeba v Americe, když jezdíte na těch veřejných místech, jak se, jak se tam k tomu staví Tam byly vyhazově jenom. Tam a hlavně v Americe to je trošku jiný, protože tam samozřejmě s tím hodně počítají, takže tam spousta jako hrozně dobrých spotů má skate stopy, kde jsou jako na zábradlí různý jako bodáky třeba, který ty profíci pak musí useknout, třeba by se na tom dalo A tam je ta kultura okolo skateboardingu už tak jako zakořeněná, že už oni prostě jako vědějí. Hmm. Takže jdeš do školy, přelejzáš plot o víkendu, jezdíš na té škole a doufáš prostě, že nepřijede školník. Protože tam je jako 90% těch nejlepších spotů je v těch středních školách. Hmm. A prostě dokud nepřijede školník, je to v pohodě, ve chvíli, kdy přijede školník, tak ti akorát vyhlásí a vyhodí. Tě, Ale my jsme jezdili vždycky ve školách to je super ty spoty tam, ty to je hmm. fakt jako dobrý. Takový ty jejich uh, e, výstole že s těmi no, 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 lavičky, strašně dobrý zábradlí, z nějakého důvodu všechna ta vejška těch zábradlí je tak akorát, víš, <laughs> jako já to nechápu, oni prostě si řekli, pojďme to udělat pro skatey a zakašme to. <laughs> hmm. No, já jsem viděl i v Japonsku, že jste docela jezdili. Jo. tam jo. mi přišlo, že vždycky za váma někdo přišel, abyste to ukecali, že ještě chvilku, jako že si tam dáte pár, pár skoků. Oni tak jo, dobře, Ale, ještě chvilku si jezdíte. Když chceš udělat video na street, musíš být fakt drzej, takže to je takový to, jo, jasně jdeme. <laughs> Jdeš za roh Znova prostě musíš být trošku přidrzlej, abys něco natočil, protože jinak to nejde no. A v tom Japonsku je to prostě debilní v tom, že oni jako s tím vůbec nepočítají, že by tam někdo takhle jako narušil ten. Oni jsou jako... ještě taky jako hodný, takže si no, no, to pak no, jako no, dovolí no, ještě no. si tam skočit. No. Ale, no, ale hlavně to už je strašně dávno, co jsme tam byli. To už je 2018. třeba. Bylo tak 20. Hmm. Jo, 19. Ale přišel mi jako A minimálně jako v tom době hodný. No. V tom skate of mind, tak tam jsem byl v pozici, že mě v tu chvíli nezajímalo nic jiného, než udělat nějaký trick. A neexistovalo nic okolo. Víš, že jsem byl takový ten jako dedicated, mm. si mladý kluk, co šel prostě skateovat A vůbec mě nezajímalo to, že jako se kuritě jako něco nelíbí. Mm. A byla to největší pokuta, co si dostal tady na Václaváku? Asi ano, asi ano, jako 5000 dost, No, co si bude povídat. <laughs> Za to, že si dáš jeden pokus. No. Dal si jenom jeden tam. Mm, jeden pokus. A, a pak hned, už někdo přišel a dobře, začal. tam furt jezdí ty uh, policajti do kola, že jo, tak no, to bylo rychlé. Přijeli hned, a hned to, to sepsali. Co má tady těch překážek? Dřevo, kov, beton. Vyhovuje ti jako jeden konkrétní druh? Já mám hrozně mramor. Třeba na Štvanici mm. je z mramoru jedna zítka a to má strašně dobrý zvuk. Jako mramor. v rámci vožně toho skateparku. Mm. My v rámci skateparku udělali mramorovou zítku na Štvanici a to je super. Mramor je super. A my jsme Češi obecně hodně zvyklí na dřevo protože štvanice z dřevu, z dřeva, Max Space je dřevěný, hrozně moc jako jsme jako odchovaní na dřevu. I já jsme jako začínal ve dřevěném skateparku, což je trošku problém, protože ty skateparky, co jsou na těch olympijských kvalifikacích, jsou vždycky z betonu. Hmm. <laughs> Takže až z takového toho jako hrubého betonu, hmm. že tady u nás se dějí takový jako betonový plazičky, jako z těch hladoučkých vyleštěných betonů. Takže no, jako materiál je určitě něco, co je to jako, změní, na... změní feeling to ježdění. Úplně jako jinak se odráží to. z toho. Určitě, určitě. Jo, takže prostě musíš dlouho třeba jako se nějakou chvíli zvykat na to. Hmm. Já třeba takticky, když vím, že mě čeká nějaký závod třeba zahraničí, tak už si zjišťuju, co tam je za, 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 jako materiál a podle toho si vybírám skateparky, kam chodím jezdit. Hmm. Hmm. Je, to, to... je zajímavé. No. no a jaký český skateparky by se ještě jako vypích, který jsou za tebe jako dobrý, který bys doporučil na to ježdění. Ty, řeporej, ty že jsou říkal jsi úplně... předtím nějaký ty pražský. Obecně říkal jsi, že v Mostě byl úplně nejhorší skýt, tak, tak čím byl tak špatný. Tam je, tam je asfalt a je tam už od té doby, co se jo. postavil. A ten asfalt už je tam 15 let. Jsou golový, ty jsou dřevěný a potom nahoře jsou betonový. Ale ten asfalt je úplně jako šílený už. Už fakt zažil svoje a ten povrch je prostě fakt jako struchadlo. Tam nechceš padat. No, no to jo. No a někdy po republice ty dobrý. Po republice. V Chrudim je dobrý park, mm, ve Strakonicích je mega dobrý park. Strakonice, jich Čech. Strakonice. Mm -hmm. Tam je to fakt dobrý teď. No a jak je to vůbec v zahraničí s placením? Protože já znám jako skateparky, kde se většinou platí vstupný, mm -hmm. že prostě tam má nějaký provozovatel a musí se platit. V zahraničí je to běžný, že za to platíš, že tam jdeš jezdit. Mm -hmm. to je V Dubaji, chry. jak jde, občas je to vždycky jako komplex nějaký, že třeba tam jsou i trampolíny nebo nějaký jako další jako veřejný prostranství. že v Dubaji je jeden velmi luxusní skatepark, tam se platí docela jako darda, nevím jako přesně kolik. V Americe vím, že taky jeden na Huntington Beach od Mansu, ale není jich tolik zase. Většinu myslím si, že většina, myslím si, že třeba 80, 90% skateparků je veřejně jako přístupných, bez jakýchkoliv poplatků. To je zase to je ono, ten vstupní kapitál do tohohle sportu, to je super, za hmm. zadarmo, kamkoliv. A i u nás teda, jo. Hmm, se platí 60 korun. No, a myslím, že nakladně je skatepark, že jo, tam se taky Tam platí. se taky platí něco. A ještě tam byl dřív starý, tam kam se taky jako platilo, respektive já, když jsem tam občas přišel, tak mě někdo zkásnul, nevím, jestli to bylo. Výpálný nebo oficiální vstup. Vždycky, hej, ty bacem, 30 korun. A já, co? Ne, to už nebudu mít na limču, ty <laughs> no. no. starší občas vybírají, no. Hele, e, <laughs> jako tady v Praze vím jenom ale jinak zbytek je prostě zadarmo, no. Ok, tak což já jsem je, měl jako vlastně… Což je super. Já jsem měl vlastně jako takový milnej dojem o tom, že se většině parků českých platí právě, že to jako někdo provazuje. A... Máme to for free. No, tak to je dobře. To keep it grinding. Ty jsi se předtím přestěhoval do Prahy právě kvůli tomu, kvůli mm. skateu. A pociťuješ to, že i teďka, když děláš na YouTube, tak je důležitý být v Praze pro tebe, že tady jsou ty akce, že tady jsou ty lidi, kteří taky točí, že s nimi můžeš spolupracovat. Umíš si představit, že by si dělal ten obsah, co máš teď z mostu? Musel by tam být se mnou mý bros, tak mm. Musel by tam být se mnou Honza, lidi, Jirka, lidi, se kterými točím, lidi, kterým mám rád, lidi, co mám okolo sebe, protože velká část těch vlogů ani, jako jasně, je to jako mám ten show furt, protože ten kanál je o mně, ale prostě je to taky samozřejmě o těch věcech, co zažívám jako s lidmi, který mám rád a který jsou okolo mě. A když by tam ty lidi nebyli, tak jako neměl by to ten vibe, podle mě. No. A jak moc je to one-man show? Ty jsi sice před kamerou, ten kanál se jmenuje jenom tvým jménem. Mm. I když dřív Mm -hmm. Vlastně jste tam byli dva. <laughs> jo, to s taky, s taky můžeme probrat. Mail máte pořád, ty, když jsi mi odpovídal, že jo, tak tam byl David and Martin uh, Mark nebo Markov? No Mar to musíme probrat, jak to tomu přeměnit. No to pak probereme. To, to, to jde snad to přeměnit. No mně to nejde. Já jsem ne? všude David Davidlů a prostě posílám maily Mark and Dave. No právě, já na to koukám <laughs> a nějaký Mark and Dave mi píše, <laughs> si říkám, to, to je. strašný, no. Ale mail asi jde nějak změnit. No musíme to ale pak probrat. Pak to... dáme tady technickou takovou toho podporu. To, to změníme. Kul stolu. Nový podcast, ale <laughs> technická podpora. Vy jste potřebovali poradit tady s mailem. Tak... ti poradíme. To jsme tady minulý taky řešili s jedním hostem takovou e-mailovou jako věc. Ale jak moc je to ta one-man show? Stříháš si to, děláš si náhledy. Uh, – Nenatáčíš si to už sám? Taky máš kameramana? Aha, – aha. Hele, strašně dlouhou dobu to bylo one-man show, jakože extrémní one-man show. – Takže jsem to selfie občas, prostě. – Občas jsem to i točil, stříhal a dělal tam nejli sám. Dneska teda se to posunulo ten level, že třeba 80% videí už nestříhám, že to dělá Jirka. Jirka Novosad, shoutout Jirka. Uh, Skvělý kameraman, který točí skateboarding jako primárně a teď už teda točí i jako pro mě YouTube ale je pro mě hrozně přidaná hodnota u něj, že on umí fakt dobře natočit skate, což hmm. kameramanů je tady, a jako myslím si, že je tady spousta, který by mi dokázali pomoct a který by byl úžasný v tom, co dělají, ale u mě točit skateboarding, prostě musíš být z té komunity, musíš trošku vědět. Hmm. A furt, ten kanál je prostě z nějakého procenta o tom, takže tak, a plus teda on stříhá a já s ním občas jenom jako dolazu nějaký detaily potom při finálním nějakém editu. A jasně jediný, co jsem si nechal, jsou ty thumbnaily a marketing okolo toho videa. Já vlastně vnímám to, že my s Jirkou vytvoříme nějaký produkt a já už se potom starám o to, aby ten produkt jako byl dobře zmarketovaný, ať už přes Instagram. vlastně Instagram, když takým přemýšlím, tak jako taky z velké části je to jenom promotion toho YouTube kanálu, že vlastně já tam jako jenom promuju ty videa. Takže já okolo toho pak dělám ten thumbnail, název, vyřeším a tak dále, a tak dále. A spolupráce, co máš, jsou pořád navázané na ten skate, nebo už jsou to věci úplně jako Úplně no, úplně mimo. Z, co se týče spoluprací na skate, tak já vlastně jsem u Maxa v Cranes Skate Shopu, to, co jsem mega vděčný, protože to dělají s Masky, ale dělá to ještě s Danem Rahmanem, takže to je pro mě jako hlavní jako skateový sponzor, takže chci, aby byli spokojený oni v rámci mého ježdění. Hmm a všichni mý ostatní partneři jsou spíš navázaný na to, co se ze mě tady jako stalo za těch pár let. <laughs> že jako spíš jsou tam kvůli tomu YouTube, kvůli tomu lifestyle, který točím, kvůli Instagramu a tak. Kam to chceš teďka posouvat? Kde je ten cíl? 100 000 odběratelů máš, mm -hmm. takže co dál? Pokračovat dál, mě to jako baví. Chci, aby to lidi bavilo, ten feedback je pro mě důležitý, takže jako snažím se fakt číst všechny komentáře. Tvoru, tvořím jako Hero Hero, kde dávám extra content, který. To je přesně ono, ten YouTube tě trošku nutí, to se budeme povídat, do nějaký jako extrému. Furt všechno musí být největší, nejlepší, musíš být vykulený na tam nejl a tak dále. A na tom Hero Hero konečně mám trošku prostor, úplně na tohle všechno kašlat a dělám třeba speciály typu, že zapnu kameru, pak jí vypnu, ten záběr vezmu a hodím ho na Hero Hero. Že? Hmm. Než se jo, to autentický, to rolo, prostě. třeba Q&A, tak takovouhle formou dělám a ty lidi to na tom Hero Hero baví, takže se snažím dělat prostě jakoby komunitu hardcore fanoušků, který to bude bavit a dává mi tam nějaký přidaný věci, přidanou hodnotu. Takže tak. A kde, to je nějaký cíl, no. Kde je pro tebe ta inspirace na YouTube? Taky jsi říkal, že jsi se do Caseyho, když mm -hmm. ještě tvořil trošku jiný obsah, nebo mm -hmm. častěji. Hrudal. Já už asi nemám nikoho konkrétního, asi z každého beru trochu. Lost Le mě baví docela. Hmm, to jsem viděl. Kvůli Bali viděl. jsem na něj narazil. Jo. Jo? A ten mě baví, jakoby co dělá, jako jakým stylem to jako prezent. To je klasika. Vy se mě to zeptáte, já teď budu odcházet a napadu mě třeba pět mem, já na YouTube, já reálně sleduju skoro jenom YouTube. Kvůli tomu, jak už jsem zdegenerovaný tím, tak se snažím jako hledat. Sledujiš sleduješ hmm. jako ten obsah těch tvůrců jako přesně zbali, když, když jsou. Jo, nebo jo. takový ty edukační videa, přesně jak, jak udělat náhled, aby to jelo. Nebo... Boboje. boboje. Protože já i, i z těch jako lifestyleových vlogísků nějakých lidí si stejně vždycky něco vezmu. Že si z toho vezmu, tyhle tenhle záběr udělal dobře, nebo hmm. to jak jako ten nápad na video třeba pak ukradnu, že jo. Co si budeme povídat. Dneska to je jenom o tom, že prostě vidíš něco a řekneš si ty vole, To by vlastně fungovalo i v Čechách třeba, nebo tak. Takže mě hrozně dělá, jako dává to, že vlastně jsem jako v obraze a sleduju ty youtubery, no. jako takový. Takže, takže, tak. Plus, třeba co mě hodně jako překvapilo, že na mobil dělá YouTubeový kanál, ten MKBHD dělá o autech. Jo. A točí to jenom na telefon a je to autentický, bez střihu, jenom prostě popíše auto. On má... Na mobil to. Zrovna on, já jsem vždycky viděl, jak má ty... No, to, je ono, a, to je ono. a on prostě si řekl, že tajc to bude jakoby autentická forma, že to natočím hmm. na telefon, skoro bez střihu a řeší jenom auta. A prostě jsem si říkal, jsem se na to a říkám si, ty to je možná cesta, že poslední dobou dělám ty vlogy hodně jako víc ro a autentický a funguje to líp, než když bych se tím úplně jako zajebával střihama nějakýma a tak. Hmm. A lidi to mají možná poslední dobou jako radši mi přijde. Hmm. Že, když, tam je ta že, tam je ta autenticita. Že tam je ta autenticita a že ty lidi se trošičku to jako pozastaví, že prostě ten TikTok a ty Reels, ty lidi hrozně jako už jako dopaminově tak vyčerpal, že už mají naopak radši u toho YouTube, že je to delší a utahanější třeba. Což by mě nikdy nenapadlo, protože já jsem vždycky ty videa stříhal tak, aby to bylo tup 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 jo, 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 jo. fast paced. A teď se snažím o nějakou kombinaci. Že třeba jako část toho videa je fast paced, pak třeba zpomalím. A vlastně, aby to mělo nějaký jakoby, jako rozdílný tempo. Jo, abych aby ty se nalo, lidi, aby abych, se to střídalo, aby abych se, ty aby lidi se neutahal, aby ty lidi neutahal, ale zároveň, aby to mělo jako nějakou. A koukáš třeba i jako na ty tup. statistiky, kdy ty lidi jako odcházejí, že vidíš, ale ve dvě minuty mi odešlo 10%, tak to je asi jako. jo zajímalo mě, právě to ježdění, no, tím, že ježdění je prostě jako velká část mě, tak já chci prostě těm lidem ten skateboarding tam prostě narvat za každou cenu občas. A ověřil jsem si to, že ty lidi to mají rádi, ale musí už v tom videu bejt nějakou další dobu, aby to nevyply. Takže když se mnou jsou třeba už v 15. minutu, tak prostě už mi dají šanci a nechají tam ten skate a podívej se na ty tričky. Ale není nic horšího, než prostě to, že to zjištění, že třeba na začátek třetí minuty dáš jako skateovou montáž, která je nejnáročnější natočit. Potřebuješ na no toho kameramana, který to umí. Z toho celého videa se to stříhalo nejdíl, ale ty lidi to nejméně zajímá, tak to tě potom hodně mrzí. Takže našel jsem si takový trik, jak to jako obalamutit a že to dávám spíš ke konci těch videí. No. A to, je, to se asi to jenom potvrzuje to přesně to, co jsi tady říkal, že ty lidi vlastně chtějí to autentično, chtějí vlastně ty jednoduché věci, hmm. klidně bez střihu. Jo, jo. A že se pak vlastně možná ani nevyplácí trávit tím střihem tolik toho času že opravdu, kdybyste jako zapnul a na konci dne vypnul tu kameru, takže to možná bude jako. Hele, já si ale zase říkám, že pro mě je to nějaký nějaká vizitka a já chci, prostě, aby za mnou lidi přišli, řekl mi libový videa nebo tak, hmm. protože jako já jsem na tohle, jako, jak to říct, je to pro mě jako důležité, aby prostě ty videa nějak vypadaly, aby to měl nějaký obraz, aby to měl nějaký střih hudbu a tak dál. A myslím si, že kdybych si na to jako. Kdybych na tom nelpěl, tak podle mě tady ani nesedím. Že jakoby byste si se sem jako nepozvali někoho, kdo sice má čísla, ale hmm. vlastně Dělá videa, které jsou prostě jako random, jenom hmm, no, čau, čau, tohle, tohle. Ne, záleží, záleží asi, no, přesně. Jako jsou tvůrci, kteří na to mají postavenou tvorbu, že to hmm. prostě fakt jenom zapnou, vypnou a mají pět. Mě videí jako napadl, teď mě jako napadl ten uh, Kosobov. Tak no, to dělá geniálně. David Kubert má taky takový vlastně, že to není tolik jo, jako... jo, Ale není to jako vlastně chápu, proč to funguje. Já to jako v žádném případě no. nechci no. hanit. Jako je to super. Ale, ale já sám, Behr, že o tím vlastně no. jako byl známý. No, no, no. Já, já sám to tak, sleduju, takže je, jako no. je, to hustý, že prostě občas stačí málo. No. no. a do jaký míry to, co vidíme v těch vozích, seš opravdu ty, jako do jaký míry vložně si řekneš ráno, ty dneska bych se tady rád zválal v posteli nebo nedělal nic, nebo jsem tak jako čiloval ale vím, že musím vytvořit nějaký content, takže prostě musím udělat něco zajímavého, tak pojďme vymyslet, co bude jako další video. Mm. Víš, jako, že vytváříš, že ty situace vlastně děláš kvůli tomu, abys to natočil jako do videa. Nebo je to opravdu tvůj život? Je to fakt takhle. Jakože... Ono je spíš ujetý to, že... <laughs> Občas jsem se tak jako zamýšlel, že vlastně jako... Já už vím, že mě čeká něco a už přemýšlím, jak to zapojit do toho vlogu. Jakože takhle no. už přemýšlím ale jako všechno, co se v těch vlozích děje, tak je jako přirozený a stejně bych to šel jako by udělat. S tím rozdílem, že samozřejmě tím, že tam je ta kamera, tak třeba občas člověk udělá něco extrémnějšího, nebo že ví, že to natáčí. Hmm. Takže mi to možná jako vyhovuje v tom, že mě to jako donutí udělat třeba nějaké nestandardní věci, ale ty věci bych stejně jako udělal, nebo Víte, jak to myslím? Jo, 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 chápu. Že, jakože to trošku okořeníš, ale prostě opravdu. Ale, ale to, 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 není to, to, to tak, jako, že. Uh, takhle do Ameriky byste chtěl natáčet tak jako tak. Mm -hmm. Protože prostě chceš tam si projet jako East Coast, mm -hmm. a není to kvůli tomu jenom, že by, aby to byl obsah na YouTube. Ne, ne, stejně stejně. Jako, jako New York třeba konkrétně i je pro mě velký dream to jako vidět. Ty vlastně metropole. Jo. Ale samozřejmě, když tam budeme, tak budu přemýšlet nad tím, aby jako. Jsme šli na nějaký místa, aby to bylo zajímavé. No, tak to už, to už dává smysl, i v rámci toho, že máte, že vám má partner na to dá nějaké prachy, tak Přesně, asi bych chtěl, aby přesný. to bylo nějaké nějaký výstup aby vám jenom Ale jako pravda, dával, že kdybych třeba, nevím, letěl někam sám, bez kamery něco, tak asi bych třeba navštěvoval trošičku rozdílnější jako věci, než když bych tam byl s tou kamerou. To je možná pravda. A máš ne... konkrétní příklad, jako jaký rozdílný by to bylo? Jakože teď já, teď měl... víš, já teď přemýšlím, jako co jiného bys třeba navštívil. Uh -huh. Kdybyste měl bez, do kamer, bez, kamery na East Coast Ameriky, uh -huh. tak bys pravděpodobně stejně šel do skateparku, protože bys se chtěl zajet. Tam je libový, no, Tam je pod mostem, je. No, to se máte na co těšit, no. Uh... Jakože nedělal bys prostě to, že bys šel bys si fast food, a porovnával by si hamburgery? To bych asi nedělal, no. No. přesně. No, kolik stojí no, no. hamburgery ve Vendy, kolik jo, stojí. V, jo. A to ani uh, nemám Jack asi in the plánu. v plánu. No. Jako dobrý nápad na Jako dobrý nápad na Vím, že by to fungovalo, to asi plánu, úplně, no, no. Ne, <laughs> ne, <laughs> ne, <laughs> ale. No už teďko vím, že třeba zařizujeme to, že chci, si chceme dát jako let nad, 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 nad New Yorkem ve vrtulníku, to bych hmm. asi sám bez videa si taky jako nedal. Takový funguje ten úbor, nebo je to něco jiného? To je to nevím, to nevím. Tam je nějaká služba, která nevím, že byl Uber. byl Uber, který lídal na letiště. Ale to si chceme teda učit jako taky dát, no? hmm. jako právě let nad New Yorkem. Pak vím, že v zimě v Dubaji budu a budu chtít skočit jako z letadla. A taky jako, říkám si, jako chci to zkusit samozřejmě, ale jako, hmm. kdybych to nenatáčel, tak nevím, jako vlastně, no, jakože. No, jako. To je taková kombinace. Musíš na té vlně toho prostě, že jsi tvůrce, takže to bylo tak, to musí být jako zajímavý. Já už vlastně jako tím, jak to dělám dlouho, jsem si s tím tak zžil, že už na, těm, na těm ani jako nepřemýšlím. Se mi úplně rozhodili teď. <laughs> no ale, ale, ale co, co, chci říct, co chci říct je, že aktivity ano, možná nějakým způsobem přizpůsobu um, tomu, aby to bylo nějakým způsobem zajímavý třeba v tom videu, to ano, ale důvod, proč mi to podle mě začalo fungovat třeba dva, tři roky zpátky, jako víc než předtím, že říká, že cítě, fungují exponenciálně, ale nějaký ten bod zlomu nastal ve chvíli, kdy já jsem kdy já jsem si řekl, že mi je už jedno, co si o mě budou lidi myslet. A jako zahodil jsem taky ty přesud, přesudky. Já jsem třeba dřív úvod videa točil třeba na desátý pokus, dneska je to všechno na one take. A vlastně to, jak mluvím ve videích, tak mluvím úplně stejně jako dneska s váma, mm -hmm. mám pocit. A prostě jakoby, ve chvíli, kdy jsem začal by fakt 100% přirozeně, to, tak to začalo fungovat. Protože dřív to tak nebylo. Když si pustíte nějaký vlogy Marka a Davea, tak ucítíte ze mě, že to bylo takový jako, uh, že jsem to trošku tahal spaty. jako no právě teď už, už, jsem s tím naprosto v pohodě, no, to, že je zaplá kamera. A teďka ty videa z Ameriky teda budou nejenom skateový, ale i hodně přesně takhle jako lifestyle. Cestovní, lifestyleový, no. B mám, tam, mám, tam, nebudu týzovat, ale je tam jako spousta věcí, co chceme jako by stihnout hmm. za tu dobu, co tam je. A další věc je ta, že tím, že jsem získal propojení na Jim Beam, tak jsem dostal takovou jako povinnost vypadat jako tak nějak k světu a, a když už tam jsem s těma obrovským, a obrovskýma, biskuba, angel a tak dál, tak jsem začal jako tak jako přirozeně občas zapojovat jako fitness, protože do, do videí, protože vždycky jsem nějakým způsobem o sebe staral tím, že jsem z prostředí basketbalu a mám hroznou radost jako, že jaký dostávám feedback, ať už na Hero, Hero nebo na YouTube, na to, že jsem mega motivoval lidi jako k cvičení, k běhání a k těmhle těm věcem. A hodně lidí mi tam jako píše, hele, sleduju tě od začátku, jak jezdíš a tohle, ale nikdy prostě jsem nesebral koule na to jít prostě jako do skateparku nebo jít se tam rozsekat na skateu, ale jako přivedl jsi mě jako k běhání a to, k, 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 k cvičení, díky to se hejbu. A tím, že já nejsem žádný jako obrovský si fitness, fitnessák, tak si to podle mě dokáže víc lidí se mnou sotožnit. A fakt zjišťu, že díky mně jako se lidi hejbou, tak to mi dělá obrovskou radost. Protože to si budeme povídat, ne každý se dokáže sotožnit s tím skatem. Takže jedna věc je, že vidím velký cíl na tom YouTube do budoucna v popularizaci samozřejmě toho, co miluji nejvíc, což je skate, ale i v popularizaci nějakého jako zdravějšího životního stylu a toho, aby se lidi hejbali plus jsem tak, tam měl takovou tu soubr, soubr šílný že jsem půl roku ani jako nepil alkohol, protože já ani nemůžu moc, protože tím, že jsem Aziat, tak já jsem mám pár drinků a vál bych se vám tady pod stolem, pod kulatým stolem bych se tady válel. A, a Nebyl tak, no. první, poslední. No a vlastně to je nějaké, jako, nějaká vize toho kanálu teď do budoucna. No. A teďka už pěš? Teď jsem měl v období, že jsem si trošku ulítnul, jsem měl tu a tak, hmm. tak tam to nešlo, že jo, tady vidím tričko RM, tak… oni kluci tady byli minulý týden, ne? Tak, no, tak, no, tak tak, vzal. že ti tím udělám radost. No, no, kluci, kluci to, no, ty mejdany fakt jako umějí dělat, <laughs> ale od vlastně té fin, už od Plzně, ne, od pardubický zastávky, to bylo v polovině tur, tak už jsem zase na nule, no, už, už to nechce. Takže ani, jako, ani si prostě nedáš jako ke guláši pivko. Prostě. Ne, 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 já jsem v tomhle tom striktní trošku, protože já nesnáším takový to, že ráno vstaneš druhý den potom Hmm. Po těch pár drincích. Pro někoho, po, pro někoho mě to nic neudělal, hmm. ale já jsem úplně v hajzlu. <laughs> to byl ten důvod, proč si přestal, jako, že jsi jo. měl období, že se třeba takhle pil a přesně si jo, se vždycky... Jo, jako a druhý den ráno stane, radši by si šel zabíjat, ale zjistí, že prostě to nepůjde. A já nemám yeah. rád ty výčitky druhý den, takže no. jsem to radši úplně celý katnul, a já se dokážu bavit i, i bez toho. Mm -hmm. No a jak jde vlastně dohromady tohleto jako skateboard a ten zdravý životní styl? A myslím, že jsme to tady probírali i s Maxem. No, právě, právě to jde rukou v ruce a přesně tím chlastem jsem to hrozně dlouho nabourával miluju hmm. prostě jít na edikt, nevím, na show prostě mých oblíbených českých jako, rapperů, miluju to prostě na to chodit, protože miluju hudbu a tak, a alkohol je s tím samozřejmě spojený, ale prostě nejde to pak ruku v ruce s tím, co chci dělat. A pak mě to druhý den vždycky úplně jako sralo, zžíralo, řekl jsem si a a od nového roku jsem si řekl, nechci to ani vidět. A nebál si se jako přestat pít, že hodně lidí to jako řeší, já, teď, já jsem to podle mě už tady zmiňoval, mm -hmm. že byl rozhovor s Tomem Holendem, který hraje jako spider a on říkal, že přesně měl období, že furt chodil na párty, hodně pil a chtěl jako pořád přestat, ale bál se toho, a budu se bavit s těma kamarádama, teď mm. všichni pijou, budeme si mít co no, říct no, no. a pak prostě nějak přestal a zjistil, hele, úplně v pohodě. Hele, mě na tom nejvíc ve finále serial ten sociální tlak těch lidí, co jako jo. pijou, ale on je dobrý, že ono ten tlak bude třeba 14 dní a když ty lidi fakt jako uvidějí na tobě, vysmíkámoši kámoši, jako uvidějí, hele, on fakt jako je soubr, tak jim už pak ani nepřijde divný, že si objednáváš tu coca colu hmm. třeba, nebo jakýkoliv nealkoholický drink a přestanou tě jako s tím prudit a vlastně bylo nejlíp, no. To je hmm. super. Jenom prostě člověk odchází v tom nejlepším, kdy v jednu hodinu ráno se to začne jako lámat, tak ty prostě řekneš, no tak já jdu domů, čau. Já, <laughs> Už ale, to stačilo a no, jo. Jo. Ale je pravda, že to jde bez toho. Člověk přesně to, se no. bojí, že se jako nebude bavit, ale já, já často, když jsme jezdili někam jako na party, když jsme ještě bydleli nakladně a jezdili jsme do Prahy prostě na, na nějaký, do nějakých barů, tak jsem často řídil. A prostě mm. jsem nepil. A přesně, jako, myslím si, že jsem se dokázal zabavit úplně stejně jako ty mm. lidi, kteří tam byli jako prostě úplně totálně, jako na chodili po čterech. A... Já hlavně nechci tím letím nikoho soudit nebo tak. Já prostě, kdyby mi to třeba nedělalo až tak nedobře, tak třeba bych tohle ani neříkal. a Normálně si prostě pár pivek nebo drinků dám, protože mě to baví. Jako, mm. Já jsem jako extrémní, když prostě jako za, umím za to vzít, ale prostě já si dám fakt dvě piva a jsem jak někdo, kdo si jich dá deset. Jakože fakt, jako to na mě má jako takovýhle účinek. No. Takže... je to pak znát i na té jízdě, že prostě jako když, jasně, já si, když ti bude blbý a budeš mít kocovinu, no, tak je to jasný. Hmm. Ale jestli jako pozoruješ to, že když si začal takhle jako žít zdravěji, vám se toho jako, že si hlídáš potravu a nejenom teda jako takhle tyhle ty drogy, jako alkohol a tak dále, takže prostě pak jako ti to jde že fakt jo. jako podáváš lepší je to úplně Je to úplně moje Mně to vlastně jako nejde dohromady. Je to navázaný tím... na spánek, na spoustu dalších jo. věcí. Já si tady o těch věcech jako zjišťu. Vy jste zjistili, že jsem trošku geek, že jako jakmile do no něčeho tak spadnu, tak začnu si zjišťovat první, poslední a přesně se týče zdravotního životního stolika, já jsem si na všechny podcasty, co existují <laughs> a jako vím, že prostě stačí jedno pivo a naruší to spánek, spánek ti naruší tamto a Jo. Druhý jeden člověk není je prostě na 100%. Je. No. Právě říkám, jako, že mě to nejde dohromady s tím, co jsem viděl jako já dřív, takový ty skateový videa, ty crazy, jako Deadwish, jo, skateboards a ty, vyloženě ty, ty vložení, jako měly založený ty skateový na tom, že tam jako jenom prostě fetovali, chlastali <laughs> a pak tam bylo vidět prostě, jak tam zároveň skáčou si schodů, že ho dávají do toho jo, prostě tak různý ono... jako triky hardcore. A vždycky jsem si říkal, ty lidi jsou jako totálně, to je jedna velká party, že jo, tady jako uh -huh. to, je, to je dream vlastně jako s nimi, jako někam natáčet. Mm -hmm. Ale zároveň jako pak tady, tady říkáš jako o tom zdravém životním stylu. Jo, a, a tady ty lidi z těch videí byli jako na tenkrát za mě na tom vrcholu, že to byli uh -huh. jako ty nejlepší jo? No byli svým způsobem. Že jo. Svým způsobem na těch videích jako by byly to největší legendy právě z tohohle důvodu. Hmm. Třeba skákaly nejví, nejšlenější věci. A to si povídám, ono ti to pomůže k odvaze a tak. Takže hmm. pak skočíš to, co by si normálně souber třeba neskočil. Ale jako dneska už to někde jinde. Když se potom podíváš na ty nejlepší, tak je úplně normální, že chodí do gymu, je úplně normální, že mají prostě nutriční kouče a tak dále, a tak dále. Že dneska už je to úplně jako někde jinde. No. Ale takhle, tohle to, co ty říkáš, že skateboardingu určitě nevymizelo, je to tam pořád, ale je to jenom už jako jiná sorta jako lidí třeba nebo tak. Hmm. Já jsem viděl trošku možná střed těch generací, ty si byl v podcastu, který se jmenuje Switch. Jo, jo, jo. tam mi to hodně přišlo. Aha, Takže přesně to bylo jako. Občas mi to přišlo, že. z váš jeden vlastně z těch moderátorů tam Nechápal ten tvůj styl, jakože to, co na, točíš na YouTube, že vlastně mi přišlo, že částečně se, to, se tam tomu jako smál. Vlastně říkal, hmm. nevím, oblíkla ti dneska zase holka tak jo, a takhle se to vydá, jo, jo, co děláš. Jo, jo. Tak to mi to přišlo trošku, ten středek. Myslím, že to byl určitě takový skejťák. To je zrovna OG, jako my se máme doma, hmm. jako jsme spolu v pohodě ale on má jako rád takhle jako si rape, ne, když to tak hmm. řeknu. Jo, to bylo super, a to je přesně ono, no. To je hmm. přesně ten jako střed generací. Že prostě neuznávají ty sociální sítě a prostě jenom ten skatepark, ježdění, prostě jo. pivečko k tomu, pohoda a žádný tady spolupráce se značkou. No. Ono, ono, to je super to, nebo super. Tím, jak je skateboarding svobodný, tak tu svobodu si každý jako představuje jinak. Hmm. A tím, jak je svobodný, tak je vlastně nesvobodný, že jo, protože každý tu svobodu má jinak a zpět tu svobodu jiným lidem, když to tak řeknu. Hmm. No, alkohol si říkal, že teď si nepil půl roku, co třeba marihuana, která třeba často je taky jako s tím spojovaná. No, nebudu říkat, že jsem si nikdy nedal. Hmm. <laughs> to bych lhal, ale to je taky věc, která, no, já to nevím, nedělám to dobře prostě, no. hmm. Není to hmm. A je to tak, jak jsem říkal, jako já že, že, že já to je v, v, v kultuře? Já potřebuji něco dobrýho, sladkého něco po, po jídle a k tomu kafe a jsem spokojený. Mm. Já, nebo jsem závislý na, já jsem závislý na cukru teda, nebo na sladkých věcech a na, na kafe. Dílo, no. hm. Já mám trošku jiný závislosti. <laughs> <laughs> tady, tady jsme probírali ať už tvoji skateboardingovou kariéru, nebo teďka YouTube, ke kterému se určitě ještě vrátíme, ale ty jsi dělal i řekl bych, normální práci chvíli. Jo, jo. Ty jsi dělal v komerční bance, máš dělal tady jsem na V, no. v jaký to bylo období, že jsi začal takhle pracovat v bance? Já jsem to vychytal, jsem to bylo těsně před covidem. ty jsi taky dělal finanční poradenství. A nevadí mm -hmm. ti, nebo nevadilo ti tenkrát to, že se vlastně ohledně tohle, toho povolání, jako, že se na to neopohlíží tak hezky? Je to hrozný. Když jsem mířil to otázku, vlastně, co neukazuješ? Co, co, je pro tebe ještě taky, jako, že, to, že to nechceš ukázat i přítelkyně? vlastně tam ukazuješ? Takže jako, Já ukazuju všechno. To je osobní, že... není nic. Ještě, jak jsme se bavili předtím o těch návykových látkách, tak znal si někoho, koho to třeba smetlo? Kdo byl jako vložně talent na ten skateboarding a chytnul se špatný party nebo propad drogám? Mm. To teď jeden, jeden klučina tam je. No. Je někdo z té české skytové komunity, koho vloženě nemáš rád? Ty, já jsem vokopíroval takový záběr hodně.